Takže já bych vám chtěl představit toto jednoduché zařízení, které má tady toto velmi speciální šikovné madlo, za který se dá i zvednout. Toto zařízení má tvar kvádru. Je zde umístěna speciální kolíbková spínací věc, která slouží k zapnutí nebo vypnutí zařízení. Madlo zařízení je upevněno 4 vruty. Je upevněno do této desky, která tvoří víko zařízení. Víko zařízení je opět 4 vruty, délky 10 cm, upevněno do bočnic. Každá bočnice je 2 vruty upevněna do základny. Základna nemá žádné upevňovací vruty. Na přední bočnici se nachází jeden vodič, druhý vodič a třetí středový vodič. Tyto vodiče jsou velmi užitečné. Vodiče jsou zalomeny do pravého úhle, aby nepřekážely při manipulaci. Pokud otočíme základnu druhou stranu, vidíme prázdnou bočnici opět ukotvenou 2 vruty. Z jedné strany je tento speciální ventilátor 12 V 400 mA, který vhání vzduch do zařízení. Z důvodu úspory je mřížka upevněna pouze 2 vruty. Protože se nedělají ventilátory obdélníkového tvaru, jsou zde 2 speciální vypodložení pro ventilátor. Tyto vypodložení, pokud odejmeme, můžeme je nahradit 2 ventilátory 40 mm. Mřížka na ventilátoru zabraňuje tomu, aby tam někdo strkal prsty. Názorně předvedu. Pokud otočíme zařízení o 180 stupňů, vidíme zde nedokončenou práci. Je zde síťové připojení a výstup pro multimetr, který může zobrazovat teplotu zařízení. V zařízení se nachází zařízení. Součástí zařízení je, když najdeme světlo a posvítíme tam, tak tady můžeme názorně vidět 4 spirály. Tyto 4 spirály slouží k tomu, aby na nich vznikal úbytek napětí a nedošlo k zbytečnému odebírání sítě. Je to velmi ekonomické. V pozadí můžeme vidět transformátor, který slouží k transformování. Tento síťový přípoj je ukotven jedním šroubem, protože druhý šroub nelze ukotvit do vzduchu. Jsou zde speciální silikonové bužírky, aby to vypadalo pěkně. Vlivem pokusů došlo k zahoření tohoto modrého vodiče, protože je tam nějak špatně ukotven. V pozadí za ohřeným vodičem můžeme vidět umístění teplotního čidla na primáru transformátoru. Této cedulky, která je umístěna na transformátoru, si nevšímejte, protože je velmi klamavá. Říkají tam něco o něčem, co je nebezpečné, přitom to není pravda. Můžeme to vyzkoušet. Tyto speciální pružinky drží na speciálních nosnících z merkuru. Dole je přiveden přívod. Nahoře je vývod do transformátoru. Tudíž tyto pružinky slouží k omezení proudu a výkonu, což je velmi ekonomické a způsobí to úsporu elektrické energie. Celá konstrukce zařízení je z dřevotřískové desky. Ventilátor tudy vyfukuje vzduch a chladí tyto spirály, které díky svému ekonomickému provozu produkují velmi značné teplo. Pokud otočíme zpět, tak vysvětlím funkci jednotlivých vodičů opět. Zde je záporný vývod, dalo by se říct, a zde je kladný vývod. A zde máme střed, tudíž oproti středu můžeme dostat zápornou sinusovku a kladnou sinusovku. Nebo mezi vývodama
4000 voltů. Je to velmi malé napětí, tudíž se s ním nedají dělat žádné zajímavé pokusy. Toto madlo slouží i k otáčení zařízení. Natočíme zařízení, aby se nám to hodilo. K zařízení potřebujeme speciální šňůru, která je zakončena PC konektorem a na druhé straně jakýmsi přípojem do elektrické zásuvky. Může být i jiný. Nejdříve připojíme speciální počítačový přípoj do přípojky. Takto. Následně se přesvědčíme o tom, zdali je zařízení vypnuté. Takto. Poté uchopíme tento speciální přípoj do elektrické zásuvky a zapojíme ho do elektrické zásuvky. Například sem. Do třeba wattmetru. Wattmetr nic neukazuje, protože zařízení je ekonomické a neodebírá žádný elektrický proud. To, že je zařízení připojeno v elektrické síti, uslyšíme tak, že slyšíme rachot ventilátoru. Ventilátor nám nasává vzduch. Nasávaný vzduch je ventilátorem přemísťován do zadní části a je vyfukován. Tento vzduch chladí tyto spirály a hlavně primáry transformátorů, které se docela zahřívají. V poloze vypínače vypnuto jsou transformátory vypnuty a probíhá pouze chlazení. Pokud přepneme vypínač do polohy zapnuto, ku podivu zapneme transformátory. Transformátory po zapnutí vyrábějí speciální elektrické napětí. Pro demonstraci elektrického napětí použijeme toto zařízení, který nefunguje. Položíme ho na zařízení. Položíme ho na zařízení zhruba tak, aby tam jaksi drželo a nekejkalo se. Zařízení se kejklá, to nevadí. Nyní připojíme speciální zařízení k speciálnímu zařízení. Provedeme to krokosvorkou, kterou připojíme na tento vodič. Druhý konec speciální krokosvorky připojíme na speciální vodič tohoto zařízení. Zařízení se docela kejklá, tudíž zařízení něčím zatížíme. K tomuto účelu poslouží toto speciální závaží. Speciálním závažím zatížíme základnu speciálního zařízení. K speciálnímu zařízení připojíme pomocí dalšího kabílku speciální klacíček, který slouží k tahání výbojů. Vyzkoušíme, zdali nedojde k dotýkání se při tahání výbojů o tento záporný sinusový bod. Pokud by tak došlo, schoří nám to. Nyní můžeme zapnout speciální zařízení speciálním kolíbkovým vypínačem. Asi takto. Slyšíme rachot speciálního zařízení. To je způsobeno tím, že je zapnuto. Můžeme se přesvědčit, že odebírá strašně ekonomický proud a výkon 187 V. Tento výkon není obohacen o jalovou složku. Ta je mnohem větší. Pokusím se držet kameru rovně a předvést účinky tohoto zařízení. Tak lépe se budou účinky zařízení předvádět asi z této polohy, takže já ji tady nějak takhle položím. Takhle ji nějak přepnu. A bohužel na kameru nevidím. Tak, to je špatně. Tak. Prvně předvedu účinky tak. Nyní předvedu účinek. Účinek je velmi názorný. Nyní předvedu funkčnost ekonomizéru. Thank you.
ekonomizer žhaví a tím snižuje průtok proudu. Díky tomuto nedochází k vypadávání hlavního jističe. Nyní předvedu nějak rozumně výboj. Výboj není vidět. Zháší. Výboj nám leze nahoru. Velmi zajímavá věc. Můžeme předvádět dva výboje. Můžeme zapálit výboj do závaží. Závaží je olovněné, tak hezky prská. Jak je vidět, můžeme předávat výboj z předmětu na předmět. Au, nyní mě pálí síťový přívod. Tudíž, když dochází k pálení tohoto přívodu, musíme vypnout speciálním kolíbkovým přepínačem zařízení. Zařízení se chladí. Tento speciální přívod se stal lehce gumovým. Takhle názorně vidíme, jak nám to tady kejklá a gumuje. Proto musíme počkat, až se schladí. A můžeme pokračovat v práci. Speciální zařízení vypneme tak, že ho vypojíme z elektrické zástrčky. Pomůžeme si nějakým předmětem. Nyní vypojenou vidlici uchopíme a někam ji odložíme. A vypojíme ji i ze speciální přípojný zástrčky. Nyní počkáme, až se schladí a jednoduše vybijeme kondenzátory chlazení tím, že speciálním kolíbkovým připínačem přepneme a zapneme a znovu vypneme zařízení. Nyní jsou vybity i kondenzátory. Děkuji za pozornost a nashledanou.